Zdravím vás, kamarádi, tady Dago, zvu vás ke krátkému novému videu. My jsme před pár dny v rodině řešili ošetření těžkého zranění a volala se 155 a oni nám posílali tady tu mašinu. Chtěl bych vám k tomu říct jenom takovou drobnost. Ten člověk, co volal na tu 155 a pak komunikoval s tou operátorkou, tak ona vlastně řekla, že ten stav je tak vážný, že posílá ten vrtulník okamžitě, že se mu má dát ze země vědět, až se bude blížit. A ten člověk, co s ním komunikoval po telefonu, tak říkal, máme mávat. A paní, protože to byla operátorka, tak říká, paní říká, ne, mávat v žádném případě, točte něčím nad hlavou. Čím? Cokoliv vemte a točte nad hlavou. Prostě chytit do ruky nějaký výrazný předmět nebo nejlíp část oblečení, ručník, cokoliv a dělat kruh nad hlavou a točit. A to je vlastně celý, co jsem vám chtěl v tomto videu říct, je to taková drobnost. Ten vrtulník toho integrovaného záchranného systému, ta letající záchranka, když přilítá, tak on má často, velice často problém rozpoznat, kde konkrétně je ten zraněný. Spousta lidí na zemi, je to pro ně zajímavý, viděl přilítat vrtulník a tak se koukají, teď se zastavují, teď se dívají, ukazují si na něho. A ten pilot úplně přesně nemusí vědět, který ten člověk mu dává vlastně znamení, že má přistát. A spousta lidí je ještě takových, nechci říct naivních, ale nepoučených, že na ten vrtulník prostě mávají. On se blíží a oni na něho prostě mávají, ahoj, chcou pozdravit toho pilota, chcou pozdravit tu posádku a neuvědomují si, že vlastně tu posádku nebo toho pilota matou, že mu dávají signál a on se může mylně domnívat, že prostě tam má přistát, že tam je vlastně ten zraněný, tam má přistát, tam bude uposkytovat tu pomoc. Takže ti operátoři říkají do telefonu nemávat, ale točit něčím nad hlavou. To je takový jin, trošku jiný znak, že to toho běžného nepoučeného člověka hned nenapadne jakoby zdravit ten vrtulník tím, že bude točit něčím nad hlavou. Tak to jsem vám chtěl říct. Pokud voláte vrtulník, nebo někde se něco stane, volá se vrtulník, přilítá, tak těm lidem to hned nemusí dojít. Pokud chcete dát tomu vrtulníku znamení, tak točte něčím nad hlavou. Sundejte si bundu, sundejte si tričko, cokoliv, točte nad hlavou. Nebojte se, že ten vrtulník vás nevidí. I když on je malinký a on přilítá, tak ten pilot má z toho vrtulníku tak nádherný přehled o všem, co se děje, že vidí ty lidi jako malý postavičky, ale vy si myslíte, že vás třeba nevidí, ale on vás krásně, on třeba zakrouží nad tím místem, začne prostě hledat, kde se ta událost stala, kde budou poskytovat tu pomoc a vy mu klidně dávejte znamení a on vlastně potom přistane a pomůže vám, když to takhle řeknu. Co jsem chtěl další říct, tak v hodně příručkách na přežití, tak jsou tam popsány signály pro navádění vrtulníku. Odvozuje se to z vojenských signálů, když pozemní jednotky komunikují s pomocí rukou vlastně s vrtulníkem, tak když se člověk postaví proti tomu vrtulníku a zvedne takhle ruce do Včka, tak to většinou znamená, já tě vrtulníku navádím. A on si ten člověk všimne. A potom jsou různý signály, třeba pokud je to v pořádku, většinou by ten člověk, který navádí, tak by si měl postavit před prostranství, čelně prostranství, kde ten vrtulník může přistát, kde je to zabezpečený, kde nejsou žádný volný předměty, žádný stany, žádný deky, žádný odpadky, žádný dráty, žádný sloupky, nic takového. Mělo by to být bezpečný. Ten člověk, co navádí, tak vlastně by měl dopředu to místo pečlivě vybrat. Potom ten vrtulník vlastně přiletí čelně proti tomu člověku a jak on si ho všimne, tak vlastně začne takhle dělat rukama a to znamená, můžeš klesat. Což jsou takový signály, jak jsem řekl, používaný ve vojenském, prostě v armádě. Vám jako laikům tohle to vůbec nepřísluší. Pokud tohle to na ten vrtulník začnete dělat, tak úplně to neznamená, že on se začne řídit těma vašema signálama. Je to o tom, že on neví, kdo na té zemi je, jestli je to poučený laik, jestli je to profesionál, nebo jestli je to nějaký trdlo, který si něco zkouší, něco, co si přečetlo v nějaké příručce přežití. Důležitý je, abyste pokud pro vás letí sanitka, dali mu vědět tím točením, tady je to místo, kde se to stalo. On si to sám obletí, on si sám se podívá, kde je nejlepší místo a sám si přistane.
vůbec mu nemusíte dávat ty vojenské signály. To je ještě další taková drobnost, kterou jsem do toho videa chtěl říct. Je spousta prostě popsaných věcí v příručkách přežití, spousta věcí, jak prostě s tím vrtulníkem komunikovat, jak mu připravit místo nebo tak. Většinou fakt ty posádky těch vrtulníků jsou daleko lepší profesionálové než vy, a když vám letěl někde pomoct, oni to zvládnou sami. Nemusíte, pokud nejste speciálně vyškolení, jim v tom nějak extra pomáhat. Jediná poslední věc, která se vám může hodit a kterou jsem vám chtěl říct, pokud jste někde v horách a zachránil vás horští záchranáři s vrtulníkem, oni velice dobře ty hory znají, velice dobře vědí, jak se můžou přiblížit, a častokrát ten vrtulník nemůže přistát, přiblíží se, pokud je svah, kde se něco řeší, kde vlastně vy jste někde s nějakým zraněním, tak ten vrtulník může přiletět a on samozřejmě nemůže sednout na ten prudký svah, protože by se zřítil. On přiletí, jak to jde nejblíž, jak mu dovolí ta vrtule, klesne, jak to jde nejblíž, a třeba jenom si opře jednu tu lyžinu o ten svah, anebo je třeba i půl metru nad zemí, a je potřeba mu toho zraněného donést k tomu vchodu. Co se může stát nejhoršího je, tak pokud vy čekáte někde nahoře na tom svahu s tím zraněným a ten vrtulník přiletí a vy byste toho zraněného chtěli snášet přímo k tomu vrtulníku, tak tím, že je ten vrtulník, tak on má samozřejmě tu vrtulí, která je daleko, přesahuje ten jeho obvod, a tím, že on vlastně klesá k tomu svahu, tak ta vrtule se v některém tím místě může dostat velice blízko svahu, a vy pokud tam budete scházet, tak vás ta vrtule rozseká, zabije vás, vrtulník se zřítí, bude velký průšvih. Takže vy nesmíte z toho svahu scházet přímo k tomu vrtulníku. Pokud je to tak, on většinou třeba popoletí někde bokem, ale pokud by to vyšlo tak, že on skutečně nemůže k jinému místu a takhle jako čeká, tak vy toho zraněného musíte to obejít a přiblížit se k němu jakoby z boku, z boční strany, nejlíp zepředu, aby ten pilot na vás viděl, případně to mohl skorigovat, že když se budete blížit nebezpečně, tak odletí. Zase, pokud jste lajci, nemusíte nic řešit, čekejte s tím zraněným, ten vrtulník přiletí, jak nejlíp bude moc, pokud bude v bezpečném prostoru, tak z toho vrtulníku vystoupí někdo z posádky, buď nějaký záchranář nebo někdo, přijde k vám, zkontroluje toho zraněného a pokud to bude na ten transport, tak vás povede tou nejbezpečnější cestou. Takže to je všecko, co jsem vám chtěl k tomuhle videu říct. Buďte vděční všem takovýmhle lidem, kteří pro vás lítají, pokud se někde něco posere. Použiju dneska tohleto ostrý slovo, protože si myslím, že oni řeší o situaci, které se to docela hodí. Děkuju všem tady těm, kteří nám pomáhají. Děkuju vám, že jste zhlídli tohleto video. Pokud máte k tomu nějaké doplnění, budu moc rád, pokud mi to napíšete do komentářů. A díky za případný odběr, už jsem si o to dlouho nepoprosil. Děkuju vám, kamarádi, mějte se a ať se vám daří.